K jurtám jsem se dostal tak, že jsem tábořil kdysi v TP a šili jsme si s oddílem sami stany a v 90. roce, kdy bylo možné začít podnikat, tak jsem si říkal, co bych dělal. No stany, takže jsem začal šít TP a postupem času se k tomu přidávali ostatní stany, až jednou někdo takhle přišel, nějaký zákazník a říká, hele, a nechtěli byste dělat jurty? Tak jsme udělali první jurtu, jakoby zastřešení bazénu a tím jsme takhle úplně začali a dneska děláme v podstatě takovýhle jurty a lidi v tom bydlej, mají v tom kanceláře, tak jako my, já už v tom sedím 6. rok a nebo v tom jsou různý prostě klubíky, zájmové činnosti. Ta jurta je i k bydlení. Máme zákazníky v Evropě, zejména ve Francii, který v tom opravdu bydlejí. A bydlejí v tom desítky let, ale samozřejmě v našich podmínkách asi úplně bych řekl, na bydlení to není. I když tady máme v Čechách taky zákazníka, který v tom bydlí, ale spíš bych řekl, že je to třeba alternativa k chatičce, k nějakému prostě jakoby zahradnímu domku. Je možný postavit jurtu i s veškerýma náležitostma zázemí, sociální zázemí, příčky a tím pádem vytvořit v podstatě jurtu jako dům, ale furt je to ve své podstatě v uvozovkách stan. Lidi o to zajímají, chtějí to. Mě samotného to překvapilo samozřejmě taky, protože jsem si to nedovedl kdysi představit, ale dneska je ten zájem tak veliký a tak široký, to pole působnosti je tak široký, že opravdu máme zákazníky od alternativních lidí až po lidi, kteří opravdu si to pořídějí v podstatě jako kancelář na zahradě domu, protože to má samozřejmě díky té kruhové stavbě, to má určitý náboj a je to hrozně příjemný prostě v tom být. Já v tom mám kancelář už 6 let a nedovedu si představit, že bych se vracel zpátky do kamenného domu. Je to prostě hrozně příjemný i v zimě, i v létě. Můžu vyjít ven a jsem v uvozovkách v přírodě rovnou. Prostě ten pocit z té stavby jako takový je, ať k tomu přespání nebo k té práci, je vlastně příjemný. Lidi to využívají hodně, ten trend jsou lesní mateřské školky, protože to obydlí je prostě velmi zajímavý, do té přírodě se hodí. Jsou to různý opravdu zájmové skupiny, že si v tom vytvoří nějaký zázemí, máme zázemí jezdecké školičky, až po to, že v tom ty lidi opravdu bydlí, nebo to mají kancelář, nebo to mají jakoby v podstatě pro hosty, jako domek prostě na přespání. Jo, a v podstatě máme dneska jurty v několika zemích Evropy, ve Francii, v Anglii, dokonce jsme minulý rok vezli jurty do Iránu. Je to v podstatě jakoby na principu mongolské jurty, která je trošičku jednodušší, ale je to kruhová stavba, ty základní prvky jsou v podstatě totožní, akorát samozřejmě to musí být těma materiálama přizpůsobený pro podmínky prostě tady v Evropě a pro v podstatě ty poměrně náročné požadavky jednotlivých zákazníků. Jsou tam určitý konstrukční prvky, které jsme museli vylepšit. Oproti mongolským jurtám my to máme ještě jakoby konstrukčně řešení tak, že je to stažený ocelovým lanem, který drží vlastně celou tu konstrukci pohromadě a je to mnohem stabilnější právě kvůli přívalu sněhu, kvůli povětrnostním podmínkám. Je to kompaktnější prostě a vydrží to podstatně víc. Ten prostor, to je jako mongolská jurta a z toho to vychází, ale prostě materiálově už jsme někde úplně jinde. Ten trend je poměrně pěkný, stoupá to ten zájem, ale upřímně si nemyslím, že by jurty mohly nahradit klasický bydlení, třeba panelákový, ale bylo by to asi docela příjemný, kdyby v té přírodě bylo těch jurt mnohem víc než v současné době.